shromážděným svalem X stát na hybnost pozdrav. Shromážděným kusem vchod, XC shromážděný kus, C na pravou ruku. R kruh vpravo 10 metrů. RP dovnitř pleč vpravo. PL, půlkruh vpravo, průměr 10 metrů, LR, překrok vpravo. M, obrat vlevo. G, stát, nehybnout. 4 kroky zpět a ihned shromážděný kus. Obrat vpravo. SF střední kus. FA shromážděný kus. A střední krok. AKV střední krok. VR prodloužený krok. RMG shromážděný krok. Mezi G a H poloviční pirueta vlevo. Pirueta vpravo. Shromážděný krok RMG HGMG. No. G shromážděný kus. H obrat vpravo. OH obrat vlevo. F kruh vlevo 10 metrů. Jo, dál. SV dovnitř plec vpravo. Pardon. VL půl kruh vlevo 10 metrů. LS překrok vlevo. SHCM shromážděný kus. MXA prodloužený kus. Shromážděný plus. Přechody M a K. A shromážděný sval vlevo. A FP shromážděný sval. P obrat vlevo. L přeskok. V obrat vpravo. EG překrok vpravo. C na pravou ruku. MS shromážděný sval, přeskok I. EF shromážděný sval, přeskok L. AKV shromážděný sval, V obrat vpravo, L přeskok, P obrat vlevo.
BG, překrok vlevo, C, na levou ruku. HK, prodloužený sval. KA, schromážděný sval. A ze středu X, nehybnost, pozdrav. Rezolvní úlohu dokončila inženýrka Barbora Kravcová, po něm Karlo Star.